jakým způsobem asi se na první pohled pozná vědec. Může to stát podle klobouku? Ne. Myslím, že ani kleště v jeho tašce s učením to taky nebudou, že jo? Pravděpodobně ani punda plná různých poznámek a všeho možného dokola tyto informace nenosí. Nepoznáte vědce snad ani podle kravaty. A řekněme, kravaty a šolny v obleku, že jo? Jak se vlastně pozná vědec? Vědec se v podstatě nijak nepozná, protože je to většinou skromný člověk. No, a co je to věda? Tak jsme slyšeli zkumavky, sinice, spektrometry, spektroskopy, já nevím, jak si ty stroje všechny jmenujou. A tak jsem si říkal, já jsem z pedagogické fakulty, jak asi já budu vypadat vedle těchto věců obrovských, když já prostě si svou vědu dělám tak, že přijedu do školy, sednu si s dětskama a začnu si s nima hrát. Proč? Protože pedagogika je věda, která se zabývá vzděláním a čím ještě? Výchovou, vzdělání a výchova. No a když si vám ráno, ještě když jsem studoval fakultu, tak jsme měli na jedné konferenci hocha, který mu bylo asi 24 roku a pracoval v NASA, vyvíjel procesor, který měl letět na Saturn. A tehdy jsem si řekl, ten kluk nemohl začít s touhle větou už někdy, nebo až někdy po vysoké škole, ten musel dlouho, dlouho předtím. No a protože, jak říká tady pan kolega, tak já miluju tu kybernetiku a tu robotiku a ty elektronické systémy, tak jsme hledali cesty, jak vlastně přiblížit zpátky techniku dětem, protože po 95. roce se to všechno ztratilo. No a vymysleli jsme takovou hloupost, že děcka vzrušují roboti, chcou učit si mít roboty, sami z sci-fi a tak dále, tak je začneme učit to sci-fi a ty roboty. Jenže jak na to? Kdy začít? No začali jsme, řekněme, v 5., 6. třídě základní školy a ukázalo se, že je to moc pozdě. No, neukázalo se, moje kamarádka, která chodila, nebo která měla národku, tak říká, Jirko, nechceš to zkusit s těma mýma smradama? Já pám, tak jo, tak to zkusíme, jo. Tak jsme to zkusili s třetíáčkama, byli tam holky kluci a najednou se ukázalo, že ty děcka jsou fantastický, ale úžasný. A já jsem si myslel, že na to nemám, že to neumím. Když to ona měla velký srdce, ona to s nima uměla, ona s nima všechno zvládala, tak jsme spolu si hráli. A to začala být ta krásná věda, když jsme začali hledat cesty, jak ty děcka dostat zpátky k technice, ale způsobem, který je systematický, aby byli schopni zodpovědnosti, aby byli schopni se porovat s problémem, aby byli schopni nějakým způsobem spolupracovat a uznávat autoritu. Když si hrajete s elektronikou, elektronika je drahá věc, drahá záležitost, tak je potřeba se taky o ty stroje starat, pečovat o ně. A tak jsme hledali a hledali, až jsme našli v jednom filmu nápovědu. Jmenují se Igor Hnízdo. A je pravda, že svoje kurzy a svoje počínání s dětmi jsem začínal vždycky těmito slovy. A řekl jsem, že první stupeň varování s úsměvem, druhý stupeň je, že zařvu, až spadnou málem na zem, a třetí, že uchytnou takovou, že druhou chytnou vozem. A že bych hrozně nerad varoval víc než jednou. No a děcka to přijali a ku podivu jsem si říkal, budou se mě bát, je to dobrý, jsou tlustej, chlap velký jak hora. No a děcka se nebáli, děcka najednou přijali tady tuto hru, tak jsme hledali způsob, nebo hledali, proč je to tak výhodný. A ono se ukázalo, že ty děcka tím, když s nima pracuje tak brzo, tak oni najednou poznávají takzvanou přirozenou autoritu. A vzájemnou autoritu, protože někdo něco umí, druhý to neumí. A právě ta Danka přišla s takovým nápadem, když já jsem dětskám furt něco slepičil do hlavy a jim to nešlo a pan pojď se podívat, takhle to má vypadat. A ona, pane ho, naučil to jednou, ať si to vysvětlí ho sami. A najednou se ukázalo, že naprosto přirozeným způsobem se vytváří komunita kompaktního celku lidí, kteří milují techniku, začínají se o všechno zajímat a starají se o to, pomáhají si navzájem. Tak ta robotika začala být velmi zajímavá i z tohohle pohledu, tak jsem jim o tom vysvětlil, co je to procesor a tak dále. Jenže ten brně úzkum nemůžete vykládat nic o bytech, bajtech. Tak jsem říkal, jednoduše, děti, uvědomte si, že procesor je prostě rychlej blbec. No a když chcete udělat chytrý procesor, tak musíte být chytří, že tomu procesoru musíte říct, co má dělat.
Ale nemá cílem ty děti učit programovací jazyk. To byl další symptom, který jsme objevili, protože učit programovací jazyk je příliš brzy. Jo? Tak jsme našli systém, kdy se to dá programovat pomocí flowchartu, vývojových diagramů. Tak jsme si s dětmi hráli pomocí flowchartu. No a můžu vám říct, že dneska děcka ve třetí třídě, když jim řeknu, co jsou ta reflexní čidla, tak vám okamžitě řeknou, jak to čidlo pracuje, co to je infrazáření, jak si ho můžeme zobrazit. Že jestli to nevíte vy, tak si vemte svůj digitální fotoaparát nebo svůj mobil a podívejte se na svůj dálkový ovladač přes ten mobil a uvidíte, že bliká ta letka a to ty děcka všechno znají. Chápou, co jsou to vstupy, co jsou to výstupy procesorů a co je důležitější, získali úžasný vztah k technice, poznávají svět kolem nás, poznávají techniku kolem nás a systém, jak pracují. Čili oni se komplexně učí přes všechno spektrum, tady na tomhle se dá dělat všechno možné. Od základu elektroniky, přes pohybových systémů robotů, až po komunikační systémy, blikají na sebe morzeovkou, ty roboty na sebe reagují a podobně. Takže myslím si, že to je jedna z cest, která je zajímavá a krásná. Děkuji za pozornost.